Dneska se společně podíváme na novou grafiku od AMD Sapphire Radeon RX 7900 XTX téhle nádherné Nitro Plus edici. Čau, já jsem Adis vítám tě u dnešního videa, ve kterém ti předám svoje zkušenosti po týdnech testování nové grafiky od AMDčka. Budem si ji srovnávat s RTX 4080 od NVIDIA, protože co se výkonu týče, tyto karty si konkurují a chci zjistit, co jaká karta nabízí. Pokud se ti video bude líbit, nezapomeň dát like, hodit odběr a taky mi dolů do komentářů napiš po schénutí videa, kterou kartu by si vybral zrovna ty, kdyby si měl tu možnost a proč. Ještě než se vrhneme na video, tak ber na vědomí, že se ti snažím předat nějakou informaci po týdnu testování grafických karet jako FPS hráč, který opravdu hraje 10 hodin denně, každý den svoje zkušenosti a svoje pocity z té grafické karty. Pokud dáš nějaký benchmarky, nějaký detailní testování a tabulky, tak úplně tohleto video nebude pro tebe, budu moc rád, když se na něj podíváš, ale úplně nebude pro tebe, protože se nesnažím nahradit nějaký benchmarkery. Tuhle tu recenzi vám chci dát jako hráč a chci vám to vysvětlit tak, aby to pochopil každý normální člověk, který si chce koupit počítač a neví, jakou grafickou kartu si má vybrat. A obecně se prostě na to koukám víc z praktické stránky. Sapphire Nitro Plus AMD Radeon RX 7900 XTX je vysoce výkonná grafika, která má úcty hodných 24 GB grafické paměti a je určená pro nejnáročnější hráče. Hry zvládne skvěle jak na QHD 240 Hz monitoru, tak i ve vysokém 4K rozlišení, kde dosáhneš přes 60 fps a to i na maximální detaily a v mnoha případech i s větší rezervou do budoucna. Když mluvím o budoucnu, tahle karta má nejmodernější DisplayPort 2.1, takže zvládne i ty nejlepší připravované monitory a budeš si moc zahrát ve 4K až při 240 Hz. Zatím byl sice představen první monitor, který DisplayPort 2.1 podporuje, ale přijde mi to jako super croc Obzvlášť, když vezmu v potaz, že karty od NVIDIA mají zatím jen display porty 1.4a. High-endová grafika by prostě měla mít to nejlepší, ať má její uživatel co nejvíc možností. Jestli na dobré využití 4K ve 240 Hz bude mít tento Radeon v budoucnu výkon, to už je jiná, ale každý si občas rád zapne jednodušší hru, kde stovky FPS jen lítají i ve vysokém rozlišení a extra plynulost prostě potěší, nehledě na to, že i kdyby si vůbec nehrál, tak třeba už jen při běžném užívání počítače prostě prostě lepší obnovací frekvenci ve Windows poznáš. Pro mě je plynulost jako pro FPS hráče to nejdůležitější, takže vnímám 240 Hz jako nutnost a osobně hraju na 240 Hz QHD monitoru. Za mě ideální volba mezi ostrým obrazem a potřebnou rychlostí. Jako většina hráčů, co to bere vážně, hraju na kompetitivní nastavení, takže nehraju Call of Duty na Ultra ale na takové nastavení grafiky ve hře, co mi dá ten nejlepší výkon a přehled odění. Nepotřebuji vidět každou vlnu ve vodě a každý odlesk ze slunce, ale nejdůležitější pro mě je, abych viděl co nejdřív nepřítele a mohl jsem co nejrychleji a přesně reagovat. Mně konkrétně se dostala do rukou nádherná edice Nitro Plus, od výrobce Sapphire. Když jsem jí odhal 3000 dostal, tak v Evropě byly zatím jen 4 kusy této edice, takže díky mozal 3000, že mi zajistili možnost pořádně tuhle grafiku vyzkoušet nejen ve Warzone, ale k tomu se ještě dostaneme. Nitro Plus, edice od Sapphire, je ve špičkové kvalitě s kovovým backplatem, masivní konstrukcí a silným napájením, které umožňuje taktování. Díky účinnému chladiči, Teplota grafiky v průběhu mého testování nepřesáhla 65 stupňů Celzia a průměrně se pohybovala kolem 61 stupňů Celsia. To je naprosto super výsadek, protože by grafiky měly mít teploty ideálně do 85C. A tahle 20 stupňová rezerva jen poukazuje na fakt, že i když se jedná o opravdu velice výkonnou kartu, taky chladič naprosto v pohodě zvládá. Stejně super hodnoty jsem naměřil u ventilátorů, které průměrně běžely na 1088 otáček za minutu, což odpovídá nějakým 27% maximálního výkonu, které jsou větráky schopné dosáhnout. Nejvíc otáček jsem naměřil v Modern Warfare 2, a to 1587, což je nějakých 40% výkonu, ale průměrná hodnota u téhle hry byla 1092 otáček za minutu, takže taky super. Co se hlučnosti týče, všimnul jsem si, že když se větráky roztočily zhruba na 1000 otáček za minutu, byl slyšet jemně pískavý zvuk. Nemám žádný profesionální vybavení, abych to mohl změřit přesně, ale improvizovaně jsem použil svoje Apple Watch a naměřil jsem 43 decibelů. Nemohu taky říct, jestli to bylo chodem ventilátoru, nebo se jednalo o jemné pískání cívek, na druhou stranu mě to nějak neobtěžovalo, protože při hraní jako většina gamerů používám sluchátka. Když jsem stejné měření provedl u RTX 4080, naměřil jsem kolem tisíce otáček úplně stejné decibely, ale zvuk, který karta vydávala, byl trošku hlubší. Ani jednou při hraní se mi nestalo, že by větrák u Nitro Plus jel na takové otáčky, aby bylo slyšet typické hučení. Jako velký plus vidím, že u této edice najdeme takzvané Quick Connect ventilátory, které v případě potřeby lehce vyměníš díky očrobování jednoho snadno přístupného šroubku. Za tohle má u mě Sapphire velké plus a myslím, že by možnost snadno vyměnit ventilátory u grafiky měli nabízet všichni výrobci. Co se velikosti karty týče, má zhruba 31,8 cm na délku a 7,3 cm na výšku. Oproti tomu je 4080 trochu delší s 33,5 cm, ale už i s 6,7 cm. Po vizuální stránce se mi daleko víc líbí AMD v Sapphire edici. Další výhodou, tentokrát nových Radeonů obecně, je použití klasického 8 pin napájení, takže není potřeba žádných převodníků a není tak zranitelný jako nový 16-pinový konektor, který se používá u nejnovějších NVD. Co se týče výkonu samotné grafiky, jak už jsem říkal v úvodu videa, obecně si ve většině her vede hodně podobně jako Nvidia RTX 4080. Navíc je v porovnání s nejsilnějšími předchozími kartami od Radeonu 6900XT a 6950XT o 40 až 50 silnější. Je logický, že si v jednotlivých hrách nepovede RX 7900 XTX s RTX 4080 úplně stejně, což může záviset na několika různých faktorech, jako je architektura a ovláče karet, optimalizace konkrétní hry a tak dále. Jak můžeš vidět, první hra, kterou jsem testoval je Fortnite, který jede na Unreal Engine 5. Změření vidíme, že FPS na AMDčku nejsou vůbec špatný. Průměru se drží přes 400 FPS, pokles byl minimálně na 160 a maximálně se vyšplhala až na 626 snímků za sekundu. Ta poslední hodnota. Jednoprocentní počet snímku ukazuje náhlé poklesy FPS, který se ve hře projevou jako trhání obrazu, takzvaný stutter, pomalejším načítání textur a tak dále. Celkově se tomu nikdy úplně nevyhneme, závisí to na spoustě faktorech, jako je optimalizace hry, ovelače grafiky nebo třeba přetížený procesor, který jsou v dnešní době sice velice výkonné, ale s novými a nejsilnějšími grafikami nezvládají stoprocentně držet krok. To je zkrátka nevýhoda vysokých FPS na opravdu výkonných kartách. My ale chceme dosáhnout toho, aby se stutter a další nepříjemnosti neděly tak často a propady FPS nebyly tak velké. Ideálně, aby neklesly pod 120. V tabulce ale vidíš jednoprocentní počet snímků na necelých 47 FPS, tak co s tím? Pomoc tím může SSDčko, pokud to ještě nemáš, snížení grafického nastavení nebo loknutí FPS na nějakou nižší hodnotu. Já bych si to klidně mohl loknout třeba na 360 FPS, Rezervu bych měl slušnou a 240 Hz monitor bych stále využil naplno. Zkrátka je dobré tuhle hodnotu 1% FPS sledovat, ale na druhou stranu i přesto, že jsem ji ve Fortniteu měl poměrně nízkou, veře ve jsem žádné trhání nepocitoval a hrajela hezky plynule. A jen takovej typ. Pokud máš problémy se statrem na 240 Hz monitoru, když ti hra jede akorát kolem 240 fps a pozoruješ občasné trhání obrazu, tak se zkus taky loknout. Uvidíš, že ti bude daleko příjemnějších stabilních třeba 200-210 fps, než mít za každou cenu 240. Zkrátka je dobrý, aby ti grafika jela na 90% svého výkonu a měla tak nějakou rezervu. Když se podíváme na naměřené hodnoty u RTX 4080, můžeme vidět, že jednoznačně vede. Průměrný výkon je o 16% vyšší a pro Fortnite hráče je z hlediska Nvidia asi lepší volba. Na druhou stranu, jak jsem říkal, Radeon nabídlo 400 fps, takže tě taky nějak omezovat nebude. Když se ale přesuneme ke Call of Duty, karty se nám obrací a lepší výkon podává AMDčko. Nejvíce to znát v letošních Modern Warfare 2, kde jsem se v benchmarku místy vyšplhal skoro ke 360 FPS -kům a průměrně mi hrajela přes 300 FPS, takže byl výkon o 20% vyšší než u 480, kde jsem měl průměrně o necelých 60 FPS míň. Dokonce, když jsem mezi svátky hrál Shipment, na 480 jsem měl 300 FPS, ale s AMD kartou jsem se vyšplal místy až na 400 FPS. -ek. Hraní Modern Warfare 2 jsem si na Radeonce fakt užil, výkon mě neskutečně mile překvapil a díky takový rezervě jsem si mohl zvednout grafické nastavení a užít si víc i vizuál. V nejnovějším Call of Duty titulu Warzone 2 si taky vedla Radeonka o něco lépe. Průměrná FPS pohybovala kolem 228 a i když jsem na 4080 měl na stejné lokaci jen o 8 FPS k méně, celkově mi snímky nepřišly tak stabilní, jak na AMDčku, kde jsem daleko častěji překračoval hodnotu 200 FPS. Trochu z nostalgie a ze zvědavosti jsem obě karty porovnával i v původních Warzonech, které se teď jmenují Warzone Caldera. Jak můžeš vidět v tabulce, AMD dokázalo dosáhnout daleko vyšších FPS až 360, ale zároveň klesnout na nižší hodnotu než Nvidia. I na jednoprocentních snímcích můžeš vidět, že hra nejela vůbec stabilně a poprvé jsem zažil na vlastní kůži ten stutter, o kterém jsem mluvil dřív. Hra se kousala a tak jsem si musel loknout FPS na 240, abych si vůbec zahrál. Warzone Caldera byla vždycky známa svojí špatnou optimalizací a pravděpodobně engine hry a procesor nezvládali výkon AMD grafiky. Je taky možný, že s další aktualizací ovladačů se výkon optimalizuje. S 4080 jsem ve Warzone Caldera neměl problém. Nic jsem lokovat nemusel a hra jela na průměrný 220 fps, pravděpodobně mají prostě líp pořešený ovladače. Kdyby tě zajímalo, jak je na tom RX 7900 XTX a Ray Tracing, tak se výkonem oproti předchozím AMD grafikám zlepšil, ale pořád má co dohánět za 480, zaostává o nějakých 10 až 20 podle konkrétní hry. Rozdíl určitě poznat D, ale tím, že si Ray Tracing ve hře zapínám jen párkrát do roka, není to pro mě zas tak důležitý. AMD nabízí i alternativu k funkci NVIDIA DLSS, která se jmenuje AMD FSR. Ta funguje na stejném principu pokročilého upscalingu, díky kterému získáš nějaká ta FPS navíc. Technologie ale zatím není tak pokročilá jako u konkurence, nicméně dělá AMD velké pokroky a software i ovladače se v posledních letech údajně taky dost zlepšily. Ale to já asi těžko dokážu posoudit z mojí poměrně krátké zkušenosti, když jsem nikdy předtím na AMD grafice hrát neskoušel. Kartu jsem v době, co jsem ji měl dost drtil, a v rámci mého testování až na ty dropy na kaldeře, které spíše budou tím, že kaldera je starší a prostě není taková priorita, jsem na žádné jiné chyby ani zádrhele nenarazil. Další poměrně důležitá věc obzářešní době je spotřeba energie. Tu jsem v rámci testování měřil taky, ale protože nechci šířit nějaký zavádějící informace, tak jsem to porovnával s měřením benchmarkerů. Spotřeba energie Nitro Plus edice od Sapphire se pohybuje kolem 350 až 430 W, ostatní edice žerou klidně o 50-70 W méně. Když to porovnáme s grafikou od NVIDIA, tak 4080 spotřebovává zhruba kolem 280 až 320W. V obou případech to samozřejmě závisí na tom, co zrovna na grafice děláš, nebo třeba kolik je do ní zapojených monitorů. Obecně je známo, že Radeony žerou o něco více než Nvidia, ale tady je nutné brát v potaz i několik věcí. Za prvé, celkově všechny výkonnější grafiky mají poměrně vysokou spotřebu, Důraz se klade hlavně na výkon a ne úsporu energie, grafiky se taktují už v továrně. A za druhé je taky priorita výrobce karty. Nitro Plus je to nejlepší od Sapphire, pro ty nejnáročnější a je tak logické, že výkon má z pohledu výrobce prioritu nad efektivitou. Podle mě to má mít hranice a spotřeba je obecně u nejlepšího hardwareu, ať už u grafik nebo procesorů prostě vysoká, na druhou stranu Sapphire prostě ví, co dělá, karta má skvělé teploty a je tichá. Co tě teď určitě zajímá nejvíc je, kolik stojí grafická karta Sapphire Radeon RX 7900 XTX X Nitro Plus. To ti můžu říct naprosto přesně, protože se karta v Nitro Plus edici konečně objevila i na našem trhu, takže třeba na CZC si ji můžeš pořídit za 33 460 korun. Ale obecně se Radeon 7900 XTX pohybuje něco málo nad 30 000 korun v lepších edicích, Ceny stoupají o několik tisíc výše za ty nejlepší. Oproti tomu NVIDIA RTX 4080 je obvykle dostupná okolo 35 000 korun v základních edicích a ceny směřují ke 40 000 Kč za gamingové edice. Takže se dá říct, že rozdíl mezi 7900 XTX a 4080 je průměrně okolo 5000 korun. Pokud jdeš po tom nejlepším, je otázkou, zda tahle částka hraje ve tvém rozpočtu roli, nicméně řekneme si to na rovinu, obě dvě karty jsou velmi silné a každá má své výhody. Kápu, že jsem na tebe vyhrl spoustu informací, můžeš to být trošku zmatený, proto jsem si na závěr připravil schrnutí obou karet, jaký mají výhody. Mezi věci, které vidím já jako plusy u AMDčka, je rozhodně zlet. Chápu, že zlet může být individuální, ale mně se AMD karta v Nitro Plus edici líbí daleko, daleko víc. Taky je karta v některých hrách výkonnější než 4080, například konkrétně v Call of Duty, to jste dneska mohli vidět, ale nejenom v Call of Duty, třeba Red Dead Redemption 2, Cyberpunk nebo Battlefield 5 a dokonce je karta i o 5000 levnější, což při výběru pro vás může hrát hlavní roli. Taky má karta bytelnější napájecí konektor, 8 pin, taky má DisplayPort 2.1, takže je připravená na budoucnost. Z dlouhodobého hlediska vás nebude brzdit při výběru monitorů. No a celkově jde vidět, že se snaží vyrovnat NVD a konkurence je opravdu důležitá. No a teď se podíváme, v čem vyniká 4080K od NVD. Karta je technologicky napřed, díky tomu má menší spotřebu, což může hrát roli při výběru karty pro spoustu z vás. Nvidia také častěji aktualizuje ovladače svých grafických karet a spolupracuje s vývojáři, takže se stává často, že v den vydání hry už si můžete stáhnout nový ovladače pro svoji grafickou kartu. Podobně jako AMD i Nvidia má spoustu her, ve kterých má vyšší výkon oproti AMD, jako je třeba Fortnite a taky prakticky cokoliv kde chceš použít Ray Tracing, DLSS je daleko lepší než AMD FSR a NVIDIA má taky nějaké featurey, jako je NVENC kodek, nový DLSS 3 a RTX Voice. Mě osobně AMD karta hrozně překvapila. Jak už jsem říkal v úvodu, nikdy jsem s AMDčkem měl žádný zkušenosti a teď v počítači mám 4090, takže se můžete těšit na video, ale pořád se přikláním k tomu, že si tam tu AMD kartu vrátím, protože to pro mě jako pro tvůrce, který se zaměřuje primárně na jednu hru a ta AMD karta má v té hře daleko větší výkon než konkurence, dává naprostý smysl. Do komentářů mi napiš, jakou kartu bys si vybral ty, plusy a minusy, který vidíš ty. A my se uvidíme u dalšího videa, nebo na Twitchi, doraž na Twitch, měj se hezky, ahoj.